vole, dívej se na to. Budete po tichovi psy? Věd. Jo, zapoď. Je to f? Princ Perzia z písky času. Martin jak zápasí do budou. Vidíš to? Já jsem... Rodinná idylka, tady psi, banda jedna. Televize, všechno dokopy. Jde se kouknout, jak Martin hraje. Samečku! Betina! Čupko jedna! Tomu se nedá vyhnout, jak super. To vylepšil ten větrnej. On si stává posledně. To ho nezabiješ, ty už máš málo životu. A proč ne? Dívej se, když tomu stekl dobře. Až to bude střílet. To jsem pak si vezmu. No, sakra. No, bomba hra, ale těžká, abych to neodehrál. Ty jejich hlavolami. Tak, jdeme dál.